Nazdar, 3D tiskaři, mám tady ABS-T od Plastů Mladeč. ABS-T, co to je ABS-T? ABS-T je jedna ze směsí ABS, protože ono není ABS jako ABS. Každý výrobce tam ty granule namíchá trošku jinak a tím určí vlastnosti toho materiálu. V podstatě klasické ABS, opravdu to echt ABS, vyžaduje opravdu echt vyhřívanou komoru a na normální tiskárně, nedej bože, na odkryté s pohyblivou podložkou, tam s tím moc toho nepořídíme. Proto ti výrobci těch filamentů ty ABS-ka různě míchají s něčím a tím upravují jejich vlastnosti materiálové tak, aby se to dalo tisknout snadněji. Jo? Ale je to vždycky za nějakou cenu. Tenhle materiál je letitý, je to směs od Plastů Mladeč, ABS-T, mají normální ABS a ABS-T. Je tohle bílé ABS, k té barvě si ještě řekneme. Já se ten materiál už před lety používal, pak jsem ho přestal používat, protože vyhřívaná komora, nebo uzavřená komora, ale ještě lépe vyhřívaná a tak dále a tak dále. Takže jsem tam bojoval s těmi problémy, co ABS prostě přináší, tak jsem to řešil jinými materiály. Ale teď, když mám bambulapky, kde v komoře těch 50 není problém, tohle ABS-ko je poctivější, jo? To znamená, že ty parametry výsledné, tepelná odolnost a tak dále jsou slušné, ale už vyžaduje spíš tu uzavřenou komoru. A to takovou, že těch 35 jako nic moc, jo, to chceš spíš tak 40, 45, 50 a klidně i víc, jo, v komoře, což každá tiskárna nezvládne. Na bambulapce X1C to není problém, i ta P1S těch 45 dá, X1C 50 přes 50 dá se, když je horko i hodně přes 50, takže jsem ten materiál začal zase používat. Začal jsem ho používat nejenom pro ty klasické aplikace, nějaké technické tisky, krabice, tam, kde potřebujeme prostě vyšší tepelnou odolnost, pružnost, odolnost proti UV, jo. Ale samozřejmě to ABS, takže to sebou nese i nevýhody, což je třeba nižší soudržnost, to je dané tím materiálem, jo, za to nemůžou Plasty Mladeč, to je prostě ABS. Nižší soudržnost vrstev, větší náročnost tisku, sklony k delaminaci vrstev, jo, k loupání, ke kroucení, ke smršťování, k odlepování od podložky a všechno to, co k tomu patří. Ale s tou uzavřenou komorou je to mnohem snažší. Jo? Někdy je to rozdíl mezi tím ani boha a v pohodě, jo? Když tam máte těch 45. A tady tento materiál navíc má opravdu krásnou, přímo tahle verze, má krásnou bílou barvu. Takže já jsem to začal používat nejenom na ty technické tisky, ale začal jsem to používat i na nějaké figurky nebo sušky, které třeba občas je potřeba, aby byly trošku odolnější než z nějakého PLAčka. Ta barva je krásná, akorát u těch sušek musíme myslet na to. Další z vlastností ABS-ka u většiny verzí tohoto materiálu je, že umí třeba hůř převisy. Jo? Umí hůř převisy, takže ty převisy neumí v takových úhlech, můžou být trochu poškubané, pošpiněné, jo, je potřeba s tím počítat. Jo. Podpory bývají křehčí, takže chce to víc stěna na podpory a tak dále. Každopádně, já teď tady na bambulapce z toho něco vytisknu a podíváme se na to. Vytisknu jak technické tisky, což jsou nějaké kroužky pro sklenáře pro jednoho, a anděličky, protože jedna dcerka na Moravě příbuzná poprosila strejdo, nemáš tam nějakého andělička, tož máme andělička a vytiskneme, jo? Tak pojďme na to. Například tady z tohoto ABS, to od Plastu Mladeč, tisknu takové průchodky pro jednoho sklenáře, průchodky do oken pro límce klimatizací, si u mě objednal. Tisknu to na bambulapce. A jak je vidět, tak tento materiál zvládá i slušné průtoky, slušné rychle. No, smrdí to, je to ABS-ko, tak to smrdí, ale jenom když jsem otevřel dvířka, uhlíkový filtr od bambulapky toho většinu chytil. A vidíte, tisknu podložku na 100 a materiál nebo trysku na 270. Proč vyšší teplota? Protože je to 250 mm za vteřinu, vnější perimetry 150 mm za vteřinu. Proto ne 250, ale 270, zvládlo by i víc, takhle je to tak akorát. No problému. Tady se mi 12 hodin 20 minut tiskla tato plastika.
sundám podpory a podíváme se na to zblízka. Vrstva 1/10. Tady stopy po podporách, to by chtělo voděrozpustné podpory. Ale klasickou starší nebo současnou kilovou cívku od plastu Mladeč nedám do AMSka. Půl kilovky jo, ale kilovky ne. Ale budou mít prej nové cívky, tak uvidíme. Já to ještě přiblížím na ten obličej. Prst pro měřítko. Někde ty stopy po podporách samozřejmě jsou, jo, to chce prostě důkladněji pak udělat ten finish toho modelu. Tohle by se dalo třeba, je to ABS, takže by se to dalo určitě třeba vyhladit ještě acetonem. No, myslím, že hezky. Teď tam pustím anděla. 11-hodinový tisk, je to 1/10 mm. Je to pomalejší, je to ABS, aby se to hezky propojilo. I tak samozřejmě platí jako u každého ABS materiálu trošku nižší soudržnost vrstev, ale to je prostě vlastnost. Něco za něco. Před dalším tiskem celého andělička jsem si vytiskl jenom takový vzorek. Ten andělíček je dole rozříznutý, to pak uvidíte na výtisku, aby mohl, a šikmo rozříznutý, aby mohl být trochu nakloněný dozadu, aby se zvýšily úhly přemostění nebo převisu pro tu bradu a pro ten obličej, aby se to dalo tisknout bez podpor. Tady je ten test, jo, který dopadl. No, řeknu to na rovinu, famózně, jo. To ABS 1/10 mm. Jsou tam vyšší rychlosti, 150 mm za vteřinu vnější perimetry, 250 vnitřní. A čili je to nakloněné pro zmenšení počtu perimetrů a pro zlepšení tisku převisu tam foukám i. Což je samozřejmě zatím takto, bude to foukat ještě víc. Což je samozřejmě u ABSka vždycky ožehavé foukání. No, prostě se to může zkroutit. Podložka je na 110, v komoře je už teď 46, bude tam tak pade. Až se to pořádně rozhicuje. A rychlosti, teď to ještě můžu otevřít jenom první vrstvy. Jak jsem říkal, 150 mm za vteřinu. Vnější perimetry, vnitřní perimetry a povrchy 250. Podpory jedou pomalinku, jo? Ty jsou prostě jak má to ABS nízkou soudržnost vrstev, tak podpory jsou náchylné na ulomení, proto podpory jedou pomalu. A abych, protože jedu to rychle, tak vidíte teploty, podložka 110, tryska 290, což je o nějakých 30-40 stupňů víc, než udává výrobce. Mělo by to být nějakých 9-10 hodin tisku. Tak se na to pak podívám. Takže cca po hodince tisku vidím, že už mám v komoři krásných 52. Jo, je to hezky rozhicované. A to je dobře. Na tohle ABS je to rozhodně dobře. Tady tu spodní část, ten odřezek, který tam pak přilepím, už je vytištěný a teď už jede jenom ten hlavní díl. Teď jede podpory, ty jede pomalu. Říkal jsem proč. Samozřejmě ono je možné, že i tak se to trošičku stáhne, jo, třeba ten spodní díl, že až tam přilepím tu spodní část, tak když se na to soustředíte, tak tu hranu toho lepení uvidíte, jo. Ale bude to mnohem menší zlo, než vlastně poškozený obličej, nebo řekněme od pasu nahoru, jo, ty části té sošky toho anděla. Tam, kde upřete tu pozornost, jo, tak tam, když jsou nějaké stopy po podporách, jo, nebo po špatně vytištěných převisech, tak to je mnohem větší zlo, než nějaká linečka
někde dole a hlavně ze zadu. To je můj názor, samozřejmě, který nikomu nevnucuje. Nehledě na to, že u ABS se to dá i poměrně snadno, je to acetonem leptatelný materiál, jo? Takže se dá i ta spára poměrně snadno zabrousit a zahladit. Jak mechanicky, tak chemicky v podstatě. 9 hodin 11 minut. Máme vytištěno. Tak to vyloupu z podpor. A to je ončo. Vyloupu z podpor a mrkneme na to. Tak, tady je výsledek a jak jsem říkal, důležitý je pohled zepředu, já na to posvítím. Jo, tady je to napojení dole. Když se podívám zezadu, tak to vidím mnohem líp, jo. Ale jak říkám, dalo by se to zatmelit, zabrousit, prostě pracovat se s tím dá. To už záleží, jak se s tím chcete hrát. Jedna desetina vrstva, plasty mladeč ABST. Prst pro měřítko. Krásný, matný, sněhobílý materiál. Alabastr. Úplný alabastr. Jo, žádné naklonění. Jo, a tady je vidět, v jakém úhlu jsem to rozříznul. V tomto úhlu jsem to rozříznul, tím pádem jsem to tiskl nakloněné takto dozadu. Tím pádem jsem nahoře tady u toho obličeje, u té brady dosáhl úhlu, kde nemusím řešit podpory. A trošku jsem foukal. Myslím, že hezký. Hezký ABST a hezký samozřejmě bambulovko. Má sebe musím taky pochválit, to je jasný. Když se nepochválíte sami, nikdo to za vás neudělá. A protože andělíčku není nikdy dost, tak teď zkouším ještě něco jiného. Aby nebyl dělený. No uvidím, jak to dopadne. Jsem na to zvědavý. 9hodinový tisk to bude. Uvidíte. 8 hodin 52 minut, další anděl, ale tentokrát jsem ho tiskl nakloněného. Tady si to položíme třeba na Ender 5+. Tady je třeba srovnání, jo. Proč si někdo kupuje jinou tiskárnu než bambulapku? A třeba kvůli velikosti tiskové plochy. Podložka bambulapky, podložka Enderu 5+. Jo? Všechno má svoje. Takže, milého anděla jsem naklonil, skoro jako by ho tiskl na rezince. Naklonil jsem ho dozadu a není nijak dělený. Jo? Já ho teď takhle zkusím odloupnout. Tak, pojď anděle. Pojď, neboj se. Pojď anděle, ty nemůžeš pít, ty nemáš ruky. Tak, jo, a ze spodu, abych zvyšil přilnavost, jsem dal takové, samozřejmě mám tam brim a tak dále, ale stejně, ze spodu mám takovéhle tři nožičky, které teď odříznu, jo, abych pojistil tu adhezi, aby se mi to tam nějak neklinkalo. Podpory jdou loupat. Krásně, dokonce jednoruč, víceméně. Jo. Obličejík. Prostě nádhera. Já zkusím zhasnout, ono to možná bude vidět líp. Zhasnout a posvítit. Raz, dva, tři, čtyři. To je jak z rezinovky. Prst pro měřítko. A je to normální tryska 0,4, jo, žádná 0,2. Čili takhle jsem s těma andělkama tady blbnul. A
tento filament ABS-T od plasty Mladeč, bílý, je na tyto sošky, mám ho hodně oblíbený, protože ta barva je fakt zářivě bílá, nebo zářivě bílá, jasná, bílá, alabastrová, přitom je to ABS, takže se nemusím bát ještě, když je to bílé, že to na sluníčku nějak jako zvadne, vydrží to i něco venku, jo. I když kdyby to bylo jednoznačně venkovní použití, tak by byla lepší ASA, jo? Ale i to ABS je jako fajn. Jo. Takže tohle byla taková malá ukázka materiálu ABS-T od plastů Mladeč a ukázka toho, že z ABS se nemusí tisknout jenom rámy dronů. Takže to je všechno, díky, mějte se, ať vám to tiskne, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, ať už tady nějakou bambuli třeba, bambulapku, v různých verzích sestavené, otestované, s českou podporou, s českými videonávody, v případě využívané hlavně firemními zákazníky, s možností dovozu na místo, instalace, školení na místě, jo, základního. A nebo třeba stále prodávané Endery 5+, menší tiskárny a tak dále. Kontakty máte pod videem a máte je i tady ve vodoznaku přes video. Takže díky, mějte se a nezlobte, ať se za vás tady andělíček nemusí modlit. A jaká je tiskařská modlitbička? Teď jsem jednu vymyslel. Andělíčku, můj strážníčku, opatruj mi tiskárničku. Před ucpáním, ve dne, v noci, když tiskneme jako cvoci. Podložky nám ochraňuj, andělíčku, strážce můj. Čau.